Tak, pane Hradil, mohl byste nám říct, co to tady právě probíhá za kurz rozhodčích? Dobrý den, takže školíme vlastně nové kandidáty na rozhodčí, mladé kluky, kteří právě provádějí jakoby školení na třetí třídu, ten základ. Kolik máte účastníků? Máme 28 účastníků. Je to slušné číslo, nebo pro lidi, kteří neví, jak tohle chodí, je to dostatečný počet, nebo jak to bývá na náborech? Je to velice pozitivní číslo, tak bych řekl, protože samozřejmě rozhodčí ubývá, není to jednoduchá funkce, jsme velice rádi, když se kluci přihlásí, školíme tady, takže tohleto číslo pro nás je opravdu velice, velice pozitivní a příjemné. Jaká je náplň toho kurzu? Každopádně provádíme školení pravidel, učíme kluky, jak vazovat, pohyby na ledě, vyzkouší si samozřejmě pravidlové testy, vyzkouší si bruslařské testy. Je i nějaká teorie třeba? Přesně tak, jak jsem říkal, je tam teorie, musí se naučit komplet celé pravidla a vyzkouší si potom takzvané přeskoušení těchto pravidel. Po absolvování tohoto kurzu, co účastníci mohou užít, třeba pískat nějaké soutěže? Určitě, po absolvování tohoto kurzu začínají nejnižšími kategoriemi, jako je minihokej, žákovský kategorii, a potom vlastně postupem času odpískají určitý počet zápasů, jsou kandidováni na skupinu, jakoby na druhou licenci, a potom výše a výše. Samozřejmě čím vyšší licenci, máme třetí třídu, druhou třídu, první třídu, a samozřejmě vlastně to dané, které licence můžou pískat dané kategorie. Takže opravdu začínají třetí třídou, potom postupují na druhou třídu a pískají vyšší a vyšší kategorie. Až se dostanou, doufám, na ty nejvyšší mety. Jak probíhá ten výběr toho místa, toho kurzu? Je to ve spolupráci s klubem, nebo jak to probíhá, že to je právě třeba na zimní stadion na Lapači? Přesně tak, já jsem velice rád, že místní klub se k tomu takhle postavil, inicioval už to 2 roky, že je opravdu v daném místě, v dané oblasti strašně málo rozhodčích, inicioval to, pomohl nám, přispívá samozřejmě i klukům místního týmu, a ostatní kluby taktéž pomohli a kontaktovali nás a dali vlastně jakoby své kandidáty na rozhodčí. Vaším zkušeným okem je třeba mezi účastníky někdo, kdo by se mohl propracovat třeba až na rozhodčího extraligy? Já doufám, že ano. je to samozřejmě jenom o daném člověku, jestli do toho chce jít. Je to složité teďka říct, ano, ten na to má, nemá. Samozřejmě v hlavě si to srovná, chci být hráčem nebo chci být rozhodčím, ale mají obrovskou možnost se dostat, jak jsem říkal, na ty nejvyšší mety.